Pátý ročník veletrhu For Fishing proběhne ve dnech 6. až 9. února 2014 na letňanském výstavišti v areálu PVA Expo Praha Letňany. Hlavní manažer veletrhu Michal Sedláček má zcela jasno o dobrovolném programu. Michale, na co se mohou návštěvníci těšit? Návštěvníci se mohou těšit na celou řadu přednášek, které si pro nás připravili zúčná jména, ať už je to Josef Konopásek, Jiří Úředníček, Vladimír Zelenka a další. A co soutěže? Některé soutěže už probíhají, ať už je to soutěž na malou veselou rybu, anebo pronájem houseboatu na 4 dny na přehradě Odlík. Co se bude muset pro ten pronájem udělat, aby ho získala? Je to velmi jednoduché, stačí zakoupit časopis rybářství, kde najdete soutěžní kupon, ten vyplníte a donesete na expozici firmy, která tuto soutěž si připravila. Ani pátý ročník veletrhu For Fishing se neobejde bez patrona Jakuba Wagnera. Ahoj Jakube. Já tě zdravím, ahoj. Co jsi si připravil pro návštěvníky? Já doufám, že se vrátím včas z Amazonie, nemůžu Michala Sedláčka moc strašit, ale plánuju, že se vrátím včas, abych tady od 6. do 9. byl. Už se na to moc těším, tady všude za náma, je to teď prázdný, ale všude už se tady pracuje a přípravy vrcholí a těším se, až to tu bude plný lidí. Doopravdy se těším na další ročník For Fishingu. A co jsem si připravil, je to tak trošku tajný, ale jenom tak trošku. Budu tu mít 2 expozice, jedna expozice bude můj stánek, a bude to zase něco ve stylu artefaktů a fotografií zajímavých ryb z celého světa. Já jsem slyšela, v kuloárech totiž prosáklo, že ta tvoje expozice bude ve stylu džungle. Je to pravda? Svět rybářů je hrozně malej, takže to určitě Michal nabuncoval, ale je to pravda, bude to tak trošku ve stylu džungle. A druhá expozice bude vlastně časopis, magazín Kapra a Kapří svět, jehož jsem se stal majitelem. Milovníky mořského rybolovu jistě potěší expozice firmy Fishing Travel Agency SRO, specialisty na střední Norsko. Fishing Travel Agency připravuje pro sezónu 2014 pár novinek, krom toho, že se zúčastníme veletrhu For Fishing, kam pravidelně chodíme. Tak připravujeme pro naše klienty stále něco nového. Ryby přes metr nejsou v podstatě žádným velkým problémem. V předchozích působištích, když některá z posádek přivezla rybu přes metr, tak se v podstatě celýkem přeběhl do filetárny a všichni tuto rybu obdivovali. V našem kempu v Jostelen v podstatě se nad tím nikdo nepozastaví, protože ryby přes metr vozí víceméně každá posádka. Na této expozici bude i příjemné občerstvení. Máme na stánku točené pivo, samozřejmě máme nějakou videoprezentaci a krom toho mám připravenou i přednášku. Jaké novinky přichystala firma Monfish pro nadcházející sezónu 2014? Firma Monfish patří mezi málo muškarských firm na našem trhu tady v Čechách. Zabýváme se nejen prodejem rybářského vybavení pro muškaření, tak i výukou a rybářskými zájezdy pro muškaře. Specializujeme se na zájezdy do států, jako je Slovinsko, Dánsko, Irsko, Mongolsko, Venezuela a další. Letos v roce 2014 tam uvidíte u nás něco nového. Bude to kompletná série prutů Monfish, které návštěvníci uvidí na výstavě. Že by tyto pruty měly speciální technologii oček? Tyto pruty jsou velice lehké, výkonné a myslím si, že bude požitek s nimi chytat. Jako další novinka bude naše nová expozice, kterou v podstatě vám se chceme přiblížit jako zákazníkům. Budeme se vám spíš víc věnovat, než prodávat, takže se pojďte s námi popovídat, rádi vás tam uvidíme. Nejvíce zastoupeným rybářským odvětvím bude i v roce 2014 kaprařina, kterou naleznete v hale číslo 3. Já bych přísahala, že cítím vůni bojlísu, dipu, pelet. Čím to bude? Nemýlí se, tato hala je určená pro kapraře, převážně kapraře a lidi se tu určitě přijdou na svý. Na jaké kaprařské firmy se vlastně můžeme těšit? Nebude chybět Karel Nikl, Michal Kučera, Lukáš Krása, Tomáš Blažek, ale je i kaprařská speciálka, která představí produkty od firmy Daiwa, Respekt a další firmy. Tak se mi zdá, že tato hala prázdná určitě nebude. Kdo anebo co je Karel Nikl? Firma Karel Nikl, to jsem já. Na For Fishing jezdím
pravidelně každý rok, rád na tuhletu výstavu jezdím, protože patří k jedním z nejlepších v evropském měřítku. I letos se zúčastním, budeme mít velikou expozici 160 metrů, budeme tam představovat samozřejmě novinky z produkce Nikl, ale i novinky z produkce našich značek, který zastupujeme v České a Slovenské republice. A zde jsou ty horké novinky. První novinka z produkce Nikl se jmenuje Devil Krill. Je to nový pokračovatel řady Kill Krill, Krillberry. A Devil Krill je ten samý bojlíc dělaný z těch samých mixů, akorát jsou tam nanesený kořeněný příchutě. Budeme nabízet celou rodinu, pelety, booster, dipy, pasty a tak dále. Chtěl bych sem upozornit, že tuhletu novinku nebudeme prodávat ještě na pražské výstavě, budeme ji tam představovat, budeme ji ukazovat, ale ještě potřebuju doladit nějaké technické věci, ještě potřebujeme trošku otestovat, takže tuhle novinku pustíme ještě po dalším testování, počítám v průběhu května a června, takže nežádejte nás na For Fishingu o tento výrobek, přijďte se na ně podívat, řeknu vám o tom nějaké podrobnosti, ale k prodeji bude teda později. Jak to tak vypadá, i do kaprařiny pronikají moderní technologie? Další novinka se jmenuje Hard Hookers. Je to nástraha, která je určená jenom pod háček, bude se prodávat v takovémhle balení 150 gramů. Tahle ta nástraha je nerozpustná, už to slovo hard naznačuje její vlastnosti. Není však vysušená, nemusí se provrtávat, propíchnete ji v pohodě bojlí jehlou, ale vydrží hlavně v letním období ataku bílý ryby, anebo když se chytá na řekách proudu. Jiný bojlízy, který se trošku rozpouštějí, můžou třeba po 12 hodinách ryby zlikvidovat, ale tenhle tu hard hookers tam dokážete udržet den nebo dva dny. A jak to všechno funguje v praxi? Letos jsem jezdil hodně na závody a musím říct, že se mi dobře dařilo. Povětšinou jsem skončil první, druhý. A jedna z příčin, proč se mi tak dařilo, bylo to, že jsem používal další svoji novinku, a to jsou plovoucí fluoropasty. A ještě jedna novinka od Karla Nikla. Firma Nordic Stage je nejen nováčkem na veletrhu For Fishing, ale zároveň také největším vystavovatelem celého veletrhu. Spolu s vámi jsme rádi, že brzy začne dlouho očekávaná výstava For Fishing. Naše firma chápe výstavu jako místo, kde mají možnost výrobci i obchodníci představit svoje novinky. Nové produkty, které má firma Nordic Stage ve své nabídce, byly úspěšně uvedeny v mnoha zemích. Získaly prestižní ceny udělené samotnými rybáři na mezinárodních výstavách, jako jsou eCast, FTEX a jiných. Proto vystavovatel Nordic Stage doufá, že se jejich výrobky budou líbit i českým rybářům. Na těchto produktech pracoval a pracuje velký mezinárodní tým, do kterého patří i firma Nordic Stage. V průběhu celého veletrhu For Fishing uvidíte 9 předváděcích akcí připravené firmou Nordic Stage. A právě v takovémto bazénu uvidíte nástrahy, jak reagují pod vodou.
rádi vás uvidíme u našeho stánku. Opravdu máme co ukázat. Vidím halu velikou. Dvojka je na ní napsána. Vidím fídraře. Vidím vláčkaře, muškaře. Vidím spousty nástrah. Těch nových a těch ještě novějších. A kdo nám je všechny přinese? Jaké firmy to budou? Bude to firma Nordic Stage, Normark, Singer a další. 40 vystavovatelů na této velké výstavní ploše. Jak se zde budou návštěvníci orientovat? V případě, že návštěvníci nedajdou všechny informace na našem webu, můžou využít mobilní aplikaci, která je pro ně nově připravena. Tato aplikace je ke stažení zdarma. Nacházíme se v místech, kde proběhne vyhlášení nejlepších sportovců Českého rybářského svazu. Toto vyhlášení proběhne v sobotu v 10 hodin dopoledne. V loňském roce tady byla spousta vystavovatelů, spousta návštěvníků. Kolik místa zaberou vystavovatelé, kolik mají metrů a kolik jich dohromady bude? Na návštěvníky čeká více jak 7000 metrů čtvereční a více jak 80 vystavovatelů. Nejenom své příznivce jistě potěší účast firmy Mivardy. Pro sezonu 2014 jsme připravili celou řadu novinek, které se týkají převážně kapražiny, ale máme tu novinky i na feeder, spinning, například pro nějaký běžný rybolov, navijácích, příslušenství a podobně. Firma se bude na veletrhu specializovat především na poradenskou činnost. Během výstavy For Fishing se zákazníci mohou setkat s celým naším týmem firemním. Bude tam přítomen vlastně náš šéfkuchař Lojza Fiala, který zodpovídá za vývoj a výrobu celého sortimentu Rapid. To znamená, bude k dispozici pro případné dotazy, ať už začínajících kapražů nebo těch, kteří by chtěli přejít na nástrahy Rapid a poradit s jejich použitím. Mivardy tradičně podporuje i rybářský sport. Značka Mivardy podporuje rybářský sport různými způsoby. Jsme jedním z partnerů Českého rybářského svazu. Podílíme se na podpoře mládeže, například nějaké ceny na rybářské tábory a podobně. Podporujeme různé pořádání lokálních rybářských závodů. Dlouhodobě se angažujeme v plavané, v podpoře různých plavačkových týmů, zároveň i v feedru, podpoře feedrových týmů. Poslední dobou začínáme podporovat i různé kapražské závody. Sami kapražské závody pořádáme. Pro nejširší rybářskou veřejnost je určena například tato podložka. Bylo by skvělé, kdyby tohle to používali všichni běžní rybáři. Nejedná se o žádnou speciální věc na lov velkých kaprů. Prostě berme to jako podložku pro normálního hobby rybáře, který jezdí denně na ryby. A co třeba pruty a navijáky? Tak další novinkou v příští sezóně bude tenhle ten feederový prut, který se jmenuje Iron Feeder, a společně s ním i naviják, který se také jmenuje Iron. A ten prut míří mezi tu úplně nejvyšší sféru feederových prutů. Je to speciál, který má velice tuhou páteř. Je to takzvané hevíčko, neboli velká vrhací zátěž, určená na těžká krmítka, lov na řece a podobně. Ten prut je postaven tak, aby byl schopen odhazovat i ta těžší krmítka na velké vzdálenosti. Je tam velká dynamika blanku. Vidíte, že ten blank je velice tenký. Tohle to máme délku 3,60 m. Na prutu jsou použity uhlíkové špičky, aby tam byla zachovaná celá rychlost a průběh té akce. Co program pro rodiny s dětmi? O velkou část se postará Kuba Wagner, který je samozřejmě velký lákadlo pro malé děti a připravil si pro ně zajímavé věci. A i my samozřejmě s nějakým tím překvapením přijdeme. No, když mluvíš o překvapení, já slyšela něco o velké muškařské házecí ploše. Je to tak, rozhodli jsme se pro muškaře vyčlenit plochu o velikosti 60x4 metrů. A budou mít možnost vyzkoušet si po dobu veletrhu muškařské pruty, které se jim budou líbit. Bude to zařízeno i tak, že jako já, jako ryzí nemuškař, si budu moct vyzkoušet, jak rychle se do těch muškařských šňůr zamotám?
Přesně tak, takhle je to přesně myšleno. Ať už jste rybář sváteční, nebo je rybaření vaším životním stylem, veletrh for fishing vám přinese mnoho inspirace, zábavy a hlavně příjemně strávené chvíle s kolegy se stejnou diagnózou, a tou je rybaření. Více informací na www.forfishing.cz. We'll be right back.